Vážení diváci, vítejte u Českých perliček. Dnes pro vás máme letní speciál. Bude o festivalu Krása různorodosti, který se konal 2. červencový víkend už po 13. a to v Belecirkvi a Kruščici. Slavnostní otevření multikulturního festivalu proběhlo v pátek 11. v Městském parku v Belecirkvi, do kterého doputoval průvod účastníků složený z krojovaných tanečníků, zpěváků, organizátorů i dalších hostů. Program pokračoval v sobotu a v neděli v Kruščici v zahradě tamního etnodomu. Účinkující i hosté přijeli ze Srbska, Česka i dalších zemí. Program i atmosféra byly nezapomenutelné. Pojďte se na to s námi podívat. Hlavním organizátorem festivalu je Česká beseda Kruščice, která získala podporu města Běla Crkva, velvyslanectví České republiky v Bělehradu, krajanského sekretariátu pro kulturu a veřejného informování a vztahy s náboženskými komunitami. Podporu poskytla i Národní rada České národnostní menšiny, studenti Erasmus+, hnutí Brontosaurus či dárci z řad hostů. Festival slavnostně uvedl pan předseda České besedy Kruščice Josef Irovič se starostkou Belecirkve Taťánou Kokár. Moderování v češtině vedli Kristýna a Marek Veverkovi. V srbském jazyce Tamara Gojkovič a Zorica Burmurdžija.
Tento rok se festival poprvé konal v zázemí u Kruščické etnokůči, kam doputoval průvod hostů od České besedy. Místní vše připravovali týdny dopředu. Zalévali a sekali trávník, vyrobili stoly, zhotovili hygienické zázemí, nachystali občerstvení a postavili dřevěné pódium. Muzeum etnodomu bylo otevřeno pro všechny hosty. V teplých letních dnech poskytla atmosféra zahrady, obklopené stromy, velmi příjemné prostředí, což ocenili zejména krojovaní účastníci. Je sviněta, tužba i česká šeja, ili barmanie jej baba jehu. Приходите в гости, нам поскорее, там, kde zelený dub na bělě. Skladba účinkujících byla velmi pestrá. Vystoupila zde hudební dílna 50+ z Nového Sadu. Zpěvačka a učitelka hudby Valentína Votýpka-Todt. Bělocerkvanské mažoretky, pěvecký sbor České besedy Bělehrad či pěvecký sbor krajani z České besedy Byla Cerkva. Krojovaní zpěváci i tanečníci přijeli se souborem Vysočan z Hlinska. Ze Slovácka předvedla svůj
Znorovská chasa a dechová hudba v Norovjani. V neděli nastoupili nejmladší tanečníci z mateřské školy Andělky Ďurič z Kruščice a mladší i starší folklorní sekce z Kruščice. Ansábl Romáška předvedl energické kreace jako každý rok. Nechyběl ani soubor Labudovo okno z Bele Crkve. Dále soubory Kanta Kuzína ze Smeděreva, Vukomir Vidič Uča z Kusiče, George Maletič z Jasenova či nepřeslechnutelný dechový orchestr George Kožbuka z Grebence. Také přijeli soubory až z Čačaku a Michajlovace. Потому что он видел все сам. Тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Měj si také perečko, měj si také perečko, když máš rád všecko, když máš rád všecko, když máš radši vínečko. Když máš rád všecko, když máš rád všecko, když máš radši vínečko. Nebudeme vodu pít, máme dobré vínko, milá Kateřino, budeme se dobře mít. Máme dobré vínko, milá Kateřinko, budeme se dobře mít. Okolo Hradce malé zahrádce rostou tam 3 růže.
hlavy růžky, v rukou má nůžky, hladký má kabátek a chodí na zpátek. Co tady máte? Co vy? Nic, vidíte to. My jsme takoby dva soubory v jednom. Dětský soubor Vysočánek, což jsou děti do 14 let, a potom dospělý Vysočán, kde jsou děti od 14 let do dospělosti. Takže jsme vlastně dvě skupiny spojení dohromady. Přijeli jsme z Hlinska v Čechách a je nás tady 41 dohromady. Přivážíme folklor od nás z Hlinska a okolí přímo, kde doktor Karel Václav Adámek se sbíral právě lidové písně, lidové tradice, tak to je zdroj, z kterého čerpáme. Dejte sobě vy mládenci vzhůru hrát, nebudou vás vaše panny pomlouvat. Dejte sobě vy mládenci vzhůru hrát, nebudou vás vaše panny pomlouvat. Nebudou, rádi vás mít budou. Dejte sobě vy mládenci vzhůru hrát, nebudou, rádi vás mít budou. Dejte sobě vy mládenci vzhůru hrát. Hop! Z řad účastníků zaznívalo, že tento 13. ročník byl nejlepší. Pravdou je, že charakter festivalu přináší krásu rozmanitosti každý rok a zážitky vždy velmi nevšední a nezapomenutelné. Festival spojuje lidi, kultury a podporuje tradici a uchování kulturního dědictví. Závěrečný nedělní večer pan předseda Josef Irovič rozdal na desítky poděkování všem za účast, pomoc a organizaci. Tento ročník hostil největší počet účastníků a skvělé zázemí zahrady Etnodomu prokázalo potenciál pro realizaci dalšího, již 14. ročníku. My jsme Znorovská chasa ze Vnorov
a jsme uskupení mladých lidí, muzikantů a tanečníků a spolu tady předvádíme pásma našich tanců, které tancujeme u nás ve Znorovách, ať už na hody nebo na různé slavnosti. Ahoj, my jsme z Jižní Moravy, nejlepší kraj v Česku. Znorovská chasa tady ukazuje moravskou a českou besedu a krojové pásmo. A zdravíme krajany v Srbsku. Letní festivalové dny jsou za námi, stejně jako dnešní perličky. Přejeme vám příjemný začátek školního roku a doufáme, že se potkáme osobně na dalších akcích, u kterých s naší kamerou nebudeme chybět. Těšíme se na vás první čtvrtek v říjnu. Na viděnou.